Co kdybychom jeli příští rok k moři? Co bychom tam dělali? Milovali se. Pojedeme na Macháč. Jau, co blbneš? Já blbec jsem tě vůbec zachraňoval. Jsem těhotná. To si ze mě děláš srandu. Kdo ti to dovolil? Jste byli s mámou na Macháč. Tak dost. Přivedl jsem vám tady novou posilu. Lucie Martinez. Lucie? Ano. Nezašlo byste po práci na kafé? Pořád ještě stojím za hřiště. Jeďte! To je nedorozumění. Srdci mě tu nenecháš. Kdybych měl domů. Mám to přes přechod, jsem účastník silničního provozu. Cože? Pronto, proberse.